Kuzbus, tady Bertus, vítejte u hry SnowRunner, mám tady další díl, další pokračování z modu Meteor. Prej Meteor, ty vole. Tohle není Meteor, tohle co je Kodar Desert, kurva drát. Nějak mi uvízl v hlavě ten Meteor. Dneska tady mám teda odvíz betonové desky a spotřební zboží. Vytáhl jsem teda ze stráně tadyhle to auto, hodil do garáže, upravil, zvednul jsem mu podvozek, dal jsem mu větší kola. Jinou převodovku, nárazník, který mu tak nějak chyběl v základu. Teď ještě teda dám den, protože aby jsme nejeli za tmy. A co to nejposlednější, co jsem mu dal? Opět silniční převodovka, že ano, takže jsem na to zvědavej, takže desky vezem. Jinak prázdnej teda, ano, nic moc na té poušti, přece jenom je to měkký terén, takže to moc nejelo. Nejvíc jsem tam měl šestku. Byl asi tak nejvyšší kvalt. Na turbo to jede samozřejmě o něco rychleji, kurňa. Ty textury, co tady provádějí, to je strašný. Takže to ještě vyzkouším s nákladem. Nepřevrátil jsem se, jelo to krásně. Skákal tam jak Sandokan ze stromu na strom, když tohle tady nebylo skákání ze stromu na strom, ale z duny na dunu. Takže snad mi teď ten náklad nevyskáče. A kam já to vlastně vezu? Na Vezuv ne, na Vezuv to nevezu. Vezu to sem. Když to dám tak. Na cestu se vykakám, normálně to profrčím tady, jako jsem to jel. Omylem jsem najel, jsem pak koukám, ty vole, tady to nemůžu přece naložit, že ano. No, takže jsem musel mazat sem. Takže tady je ofa, ty vole, to je zrovna, tudy jsem nejel, že ano. Nebo jel, možná jsem to přeskočil, já nevím už. Hele tyjo, ono to ještě jede, ono to jede, ono to jede. Nejede. Už ne, tak se musím chytnout, to byl zase nápad kravskej. Lano dlouhý jak týden před vejplatou, to je dobře. No, teď už snad můžu jet normálně. Tady to vypadá. No, radši opatrně. Ať to pérování vydrží aspoň tu jednu jízdu. Jo, a tady už je vidět, že jsem tu jel. Jsem tady přeskakoval. No co, až odejde pérování, no, tak toho nebude pérovat, no. Jo, ej. Teď jsem to tady bral málem smykem. No, škoda, že to nerozjede víc, nemá tu sílu. Že to mám ten nejsilnější motor, že ono, dvojka. Dobrý, no, tak pojedeme na turbo. Když se tam cacmat. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 a zpět. Tak to tady pěkně přefrčím, tady to je nějaký, jo, měkký, koukám. No a už jsem skoro tam, hele, ty vole, to je jízda, úplná paráda. No a jakmile brzy už skončím tady s tenhle mod, mám vyhlínutý další, který patří mezi dobře hodnocený na fóru SnowRunnera, který patří mezi nejlepší, jako co se týče, myslím, že tohle, no, tak jak to tam vypadá, teď už přesně nevím, jak to tam označili. Jo, takže bych ho chtěl zkusit, uvidím, kolik tam bude úkolů. Ty vole, ty bedny tady pěkně držej, no tak ale. Hele, bude na to vyjet, schválně. Nevím, proč zkouším takový kraviny. Jo. Jde na to, je dobře. Counem, doložíme náklad. Takže, beton tady máme, betonové desky.
trošku jim tady pojezdíme políčka. Tak chytneme se, ať... Doví, kam to jelo. Tak a no, pojedu teď pro spotřební zboží. Tak, vzal jsem si tady tajgu. Zpráva nákladu spotřební zboží. 1, 2, Honza D. Nese Petr Bedínek. A já to vemu. Já to vemu tamhle tudy. Zadaj, jak tím problémovým místem projedu. Jelikož tam jede taková ostrá zatáčka, ale tajga by s tím nemusela mít problém. V to teda doufám, jinak to teda bude pěkný průšvih. Akorát teda s tou silniční převodovkou tady to není zrovna dvakrát ideální jet tímhletím terénem. Takže to necháme, ať si to řadí podle svýho, no. Tak snad to tady nevysypu, hele, tahle zatáčka je fakticky dost hnusná. A s kterým autem bych tady takhle krásně projel, než... Drž hajzle, ty kráso! Jen tak tak, málem se přívěs převrátil, no mít... Hrgo, ten skáče jak debil. To je strašný, jak to skáče nesmyslně. No podívej, ty vole, jako když nic nevezu. A už je to venku, ty vole. No jeřáb tady nemám, abych to odvez. No nic, já to udělám jednoduše. Nechám to tu válet. Tohle to odvezu a pak zbytek odvezu dalším autem. Takže tohle je prostě na bednu. Tenhle ten přívěs je jeden z nejblbějších v téhletý hře. Je dobrý teda, že je vysoký, jo, ale jinak je úplně vratkej skáče jak kráva splašená. Takže si toho zase prodloužím tím, že musím mít tady dvakrát kluci písek. Kudy máme? Tamhle tudy. Tadyhle má tudy má. Tenhle přívěs prodám a bude to, protože akorát pro zlost. Nebo na silnici, no, hleda tak. Hele, jeď, jeď, tyhle. Musíš to vjet. Nic jiného ti nezbývá, jinou šanci ti nedám. Au! Co drápeš, vole? Jo, hele, tady mám ještě toho zapomenutýho Jarina, hele. Ježiš, já jsem ho převrátil. Bože, růžo. Zas? Ne. Ježíš Maria, neruš! Čím jsi to zasloužil? No to jo, ty vole. Pardon. Jedeme dál. Tady mě ruší Sinátor. S nějakýma jeho nezbytnýma ptákovinkama, takže já hlavně musím vidět cestu, že teď jdu tak nějak jenom po té cestě, kterou blbě vidím, nebo nevidím vůbec. Hlavně abych trefil tam, kam to mám odvíst, ne, abych tady něco trefil. Jo, nějakýho jelena, kdyby tady běžel, nebo zajíc. Blbej přívěs teda, no to jsem si nasral. Já si tak jednu chvíli říkal, že bych mohl jet s dvouma autama, no nakonec to tak bude, protože bych to tam lovil, to ne. To se na to můžu pěkně krásně vykadit. Jeď, vole, zaber. No prosím, hned to jede, tyjo, to je úplně o něčem jiném, že? Kam mě to vůbec dovede? Já ani nevím, teď se na mapu nekoukám, už máme večír. Začíná noc. Já si to tady zkrátím. Ty jo, to asi nebyl dobrý nápad. Furt někdo ruší zase, to je na vomití. Jo, neštuj mě. Zaber. No, už jenom kousek.
Šedou kousek. No, teď tady zůstanu na tom převisu. Super, super, čupr. Počkej, já už vím, jak to udělám. Telematudima, to se mě vyplatilo teda si tu trasu tady zkracovat. Bych to už ale mohl přejet, ne? Neříkej, že ne. Neříkej, že ne. Mori, já z těch kočích zešílím. No, hurá. Ty vole, ale já pěkně jezdit nebudu. Hurá, blíží se konec cesty, začíná poušť, sláva, sláva, sláva. Já akorát, že ještě musím po cestě tadyhle s turima. Na kotě, furt tam škrábe mňuka. Tak co je ty vole, on se mi zase tady chytne strom. Za auto, blbej. Jedem. Šlápni na to. Plnej knedlík to val, tak. Hele, a zkus tam to rozjet. Jo, on to nerozjede, ne? Ono se mu to začne hned dusit. Prostě ten motor nemá tu sílu. Přívěs vyložím u garáže asi. Tady ten bych taky chtěl otáhnout a prodat. Stejně tady je na dvě věci, takže na nic a na hovno. Jedině turbo, toto jistí. Jo, trošku dostane na prdel auto, no co se dá dělat. Chci, aby to jelo, tak prostě to ponese malinkou oběť. Ty vole, jeď! To je strašný. Teď vezu jen dvě bedny a prázdný přívěs. Ty kroso, teď mi to tam pěkně červená. Aby mi dalo palivo, budu v to doufat. Já myslím, že dá. Nevím, jestli ten přívěs nebudu ještě někde chtít, no ale já si myslím, že ho nebudu chtít, protože to je fakt a dost. Stačí, konec kritiky, já ho tady ponechám u garáže. Ani nezastavuj, odpojíme za jízdy a jdeme dál. A jeď! Už ten přívěs netáhnem. Tak. Další dovoz je zde. Tak, vzal jsem poslední kolně pojízdní auto, co tady mám. To je tenhle Kodiak. Kodiak? Vážně to je Kodiak? Jo, Chevrolet Kodiak. Hm. Ještě, že to není Kodiak Square. Tak, správa nákladu spotřební zboží, poslední dvě. Proč tam? Z jakého důvodu? Ještě si dotankuju z ty cisterny, dotankovat. Když tady mám čerpačku, tak stejně vycucnu z cisterny, protože paliva tam je spousta, benzínka je bezedná. Mně ještě tam zbývají nějaký úkoly, že ano? Když se na to podívám, tak ještě dvě mise, export a sedmička.
pionýrů asi. Takže jedem, odvíz tenhle poslední bordel. Náhradní spotřební zboží, pardon. Vezu do fond spotřební zboží, snad jo. To by bylo, aby ne, teda. Tam tudy už nejedu, já to radši vemu po svý starý vyzkoušený dobrý cestě, necestě. To má vzadu. To jsou světla, jo, ty krávo. Ty jsou pěkně rozšlhaný. Jsme se podívali. Upsnu to tady z kopečka, doufám, že to zase tady nevysekám. I když tady vlastně mám toho vorona s jeřábem, ne? Myslím, kdybych to náhodou vyklopil, že on má pérování v háji. S ním chci furt pořád, nemá nic, podívej ty vole, nic na něm nemám. S ním potřebuji převést tu cisternu, kdybych ji ještě potřeboval, ale nevím, jestli budu potřebovat nakonec. Takže tady to vezmem šusem z kopečka. Jau. Počkej, neměl jsem je tady doleva náhodou. Náhodou měl, že jo? Tak, tady zase nějaký strom spadlej. Normálně by se to asi chovalo trošičku jinak, že jo? Ale dobře, že jsem to projel bez nějaký úhony, bez zdržování. Au, co to bylo, tyjo? Taková rána. Ježkovi zraky, kýriky, ne. Teď jsem se tady teda tak zašmodrchal. No, hopsáš pěkně, no. Teď tě nějak nemůžu řídit, nějak jsem ztratil úplně kontrolu. Skáče jak splašená koza zase. Tak a jeden, hele jo, jeden, tady se přeplížíme přes tu poušť. Doufám, že ještě využiju toho Twina v těch dvou dalších úkolech. Jeď! Jako dobrý ty vzorky, že tady chvíli zůstávají, ale pak se to ztratí. Zůstávají ty stopy takový málo znatelný. Drž, drž, držíš čtyřku, výborně. Já si to nevzít tady víc. Tady tudy. No, teď jsem si vybral asi blbý místo. Tady to není tolik rozhoupaný. S tímhle tím moc skákat nechci. To makačka teda, že? Ha, kolo ve vzduchu a stopu přesto nechal. Hele, tady už je rovnější úsek, paráda. Tak to rozjeď. Mám trošku sajtny pomajdaný taky. Jsem trošku couvnul do baráku, no a ono se to nějak trošku zkroutilo. Jen takový ťuknutí lehký, to už asi nikdo neotevře nebo nezavře. Když teda tady se to neotvírá ani nezavírá. Tyjo, teda, to je. Počkej, takhle ti to tam šoupnu.
Tak, mezi špalíčkama. Zkus se trefit mezi špalíčky. Jsem ho jenom volízl. Tyhle péra dostávají na prdel. Už hůř je na tom teda nádrž. Už jsme jenom kousek odtamtud, za chvíli jsme tam. Tak se musím podívat, jak to časově vychází. Jestli budu pokračovat nebo ne. Křáp. Stromeček leží, stromeček hajníka. Já zapomněl čapnout ten přívěs na vrchu, vidíš, já nevím, kam se poveze, no. Tak, ještě kousek. Tady ten zapeklitej přívěs. Bachajru, Jerebertus. Zeleným koriaku Chevroletu. Držte si psy a kočky. Husy a slepice. Já nevím, co tady ještě máte. Máte tady prd, já vím. Ještě kousíček maličkej. Už jsem tady na dohled. Tak, se nám tady sjeli tři auta zase. Drc. Takhle ne. Kušuj, Cčko. Co mi to tam zase vlítlo? Cčko. Hotovo, díky, no ještě abys nadával, ty vole. Tady máš peníze, no nic moc teda, kámo, na to, že jsem musel vytáhnout tři auta. Tak je to teda masakr. Vypnout motor, takže. Čekaj mě. Šuplík delivery, 7 dřevní prkna, 4x nákladní kontejner. Kurva, jaký, ty vole. Odsaď nějaký kontejner. No. Což od to aktivovat to můžu, ale hahaha. Prkna jsou tamhle. Auta mám tady, to je kousíček. Tamhle to je taky dole. Nákladní kontejner. Já nevím, jak on je velký. Takže uvidím. A jsem to doví zase. Skoro jsem. Tak. Jedu pro prkna. Akorát to si zase mi někdo usral pod nos, ne? Sakryš. Jo, tady ještě mám tohle auto. Tady zahálí. No, tak. Co se dá dělat? Křáp. Málem. Takže tady naložíme prkna, štvery. Správa nákladu 1, 2, 3, 4, výborně. Pérování ještě jakž takž drží. Časově teda to video bude něco přes půl hodiny. Nemělo by to být nějak hrozný. Já to udělám s tím letím autem, protože s tím je to fakt prostě rychlejší. Víc toho odvezu, než se tam s prominutím srát s těma pekáčima originálníma. Teď jsem byl asi ošklivej, ale někdy, když to chce se časově tak nějak vejít. Já nerad stříhám. Jako jo, vypnu, zapnu. Abych třeba nenahrával ty přejezdy. Když přejíždím sem tam. Což je tak nějak zbytečný nahrávat. Když občas se tam taky udějou zajímavý věci. Takže já teď potřebuju. No nic, já to vemu zase tudyma. Takhle, takhle, takhle. No to vlítlo rovnou do ty šipky, potvora. Tak hlavně to nepostrácet. S turbem se nejdál dojede. Aplá. Ty jo, to byla jízda, to byl let. Doufám, že to pérování vydrží v obě jízdy.
Čumí ty blbý kamínky jenom a už to poškozuje celý auták. Tak, tudy má... No ještě ho no vidět, já jsem to dal na ráno, ale ten čas ráno probíhá nějak pomalejc, nebo já nevím, dlouho trvá, než je kloudně vidět. Furt je to takový šerý, takový šero. Co, mohl bych jenom jet taky normálně, že jo? Bacha na ty betony! Ty vole, pérování z kroka, no já nevím, teda jestli bych neměl kurva zajet do garáže. Že skoro po něm. Tak. Šup, hele. Já to radši, než abych tady někde zůstal viset, kopnu do garáže, opustím zase garáž a jedu teda ještě semka. No, to zase bez nahrávání, že ano? Tak jsem tady, pěkně jsem si zalítal, zaskákal. Samozřejmě, s tímhle stavem jsem jel do garáže, je to to samý, a to jsem dojel jenom sem. Nákladní kontejner, aha, tak on jenom na dvě pozice, no, škoda, no. Škoda, ale moment, když jsem tady, mrknu se na ten poslední úkol, export trailer, aha. Trailer a ten se veze vokaťkám, od tam, odsud. Jo, to je tenhle mega návěs, no jo, co si na to vemu. To bude teda solo epizoda na příště. Co já si na to vemu za auto, protože to je návěs jako, to je tam těžký. Vele těžká mrtka těžká, no to bude dobrý. Tak to jsem si měl nechat na příště, ale už jsem teda tady v tom. Takže teď se jenom budu modlit, abych to odvez, ale pérování 100% mě nevydrží. Protože styl mé jízdy a trvanlivost náhradních dílů je teda hrozná. Jak říkám, já jsem tam letěl, lítal vzduchem. Ale do jedné epizody spát už nebudu tamto, protože by to bylo moc dlouhý. Ne každému, nebo ne každýho baví koukat 3/4 hodiny. Když vidím průměr, no tak průměr videí je asi zhruba 10 až 15 minut. No. Taky hodně záleží na té délce videa. Ale furt kouká víc lidí, co se náhodně přijdou podívat, než ty, co mám v odběrech, což je docela škoda. Když už ty lidi mám v odběrech, tak by mohli trošičku jít zkoukat. A jsem v prdeli. A jsem v prdeli, jo! To si děláš prdel. Hele, koukej. Seděli jsme na Bišku, ale už zase nesedím, můžu jet. Já proč jdu takhle blbě, to teda fakt nevím. Nějak mě to sem láká do tohohle místa. Leteckou jízdu asi dělat nebudu. Protože nevím, co to bude dělat, až prdnou péra. A zase ty péra, no jo, někdo mi to psal, někdo mi psal, že mi oblíbený slovo jsou péra. No ty péra totiž tady dostávají na prdero, takže ty musím hlídat ze všeho nejvíc. Protože rychle odcházejí a když je po nich, tak je to v kill. Ale teď se to rozhulilo teda pěkně. Jako chvílema jsem letěl teda hodně rychle na to turbo. Jo, tady vidět, že nejsou vůbec kolej, protože jsem to tady přeletěl. A je po pérách. Jaj. Jo, hele, ještě nádrž, ty vole. Tak paliva mám dost, jako jo, to je v pohodě, ale teď to auto skotačí jak svině.
Ona to odsrala i nádrž, jak je to možný? Ještě, že mám větší kokolo. Tak to je teda hopsanda. To je hopsanda. Chudák pan řidič, ten teda z toho musí být úplně bílžízný. Ale pneumatiky, no ty drží do poslední chvíle, tam mě to bohužel poškození neukazuje. Jenom mi naskočí, tadyhle že nějaký poškození je, ale to je všecko, že ano. Takhle já to vemu plný knedlík tady a je to. Když už teda tak je to pořádně rozšvíhaný to auto a je to. Tak ještě kousíček, tady nějaký blbec nechal přívěs, odpal s tím. Tak ještě kousek a jsme v cíli a jo počkej hovno, teď já to přijedu. Já jedu zas tam, kde jsem vykládal předtím, jo. Na turbo to dozadu nepojede. Což je škoda. Mrkneme na pana řidiče, jak to s ním hopsá. Ale já to můžu vzít tudy, ne? Vezmu to tady přes ty stolky. Jo, tady asi neprojedu, čeče. Do prkený ohrady. No tak jsem si to trošičku zkomplikoval ještě na finále, ale palivo koukám tak rychle nevytýká, to je dobře. Trošičku jsem jim to tady rozštípal, no, tak. Jo, to auto tady jste měli taky blbě zaparkovaný, ano. Jak zůstalo šejdrem. Čup, mohli jste si zkontrolovat podvozek, no. Já to tady vykopnu. Super, hotovo, 2,5 litru, no tyjo, auto pomalu na odpis. Tyjo, ten, teda asi, no, utří nudli z nosu. Neplakej, ještě jednou pojedeš tady na tyhle ty mapě a křáp, a máme hotovo. Takže doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se zase příště ve finále, tady tyhle ty mapy. Odvoz toho návěsu a možná zkusím ten závod. Se juknu na ten závod asi. Tady je ta challengeka nějaká šílená. Takže dneska, jo počkej, on je tady a proč mě to posílá tam, když je tamhle, hele, podívej se na to. Tady to bude nějaký humáč po těch terénech zde, Tak jo, z tohle videa je to všecko, mějte se krásně. Skládejte si básně a já nevím co ještě a uvidíme se příště, takže čus.